zastavuj, Karolino. Patu ještě víš. Patu, jako se stěhá kopnout zadku. A pokud vidíš, že si dotýká kolem země, je to špatně. Odraz pátek. Já myslím, že se neví, že člověk má s tím problém trošku. Patu víš, pořád ještě dávej. To je ono. Ano, aby zastavit. A s výdechem, odraz dozad. Dobře, nezastavuj. Kolem zastavíš pod země. A zdravu, teď je to lepší, pojď.